Historie přátelství člověka a psa je stará několik tisíc let. Po celou tu dobu byli psi našimi věrnými společníky a pomocníky. Lovili divokou zvěř, hlídali ovčí stáda ve stepích a zachraňovali nás v horách ve sněhu a mrazu. Nikdy nás neoklamali, ani nepodvedli. Rozumějí nám, váží si naší péče a jsou vděční za sebemenší projev lásky. Také příběh, který vám budeme vyprávět, je o velkém a věrném přátelství japonské dívky Reiko a jejího psa Gora. Goro svou paní ztratil. Jediným smyslem jeho života se stala touha znovu ji najít a vrátit se domů. Na své dlouhé pouti běžel opuštěnými kraji, brodil se řekami, vzdoroval nepřízni počasí, hladu a únavě. Goro pokračuje v cestě z ostrova Hokkaido do Tokia. Důkaz o Nishiharově nevině je ukryt v Gorově obojku. Protože pes má u sebe tento tajný doklad, pronásledují ho vytrvale gangsteři poslance Tozavy, který se obává, aby se informace nedostaly na veřejnost. Mezitím se Reiko Kitamoriová sejde s uprchlým Nishiharou a pokračují v cestě společně. Inspektor Yasutaka se dozví, že tajemství zločinu je ukryto v Gorově obojku a začne psa také hledat. Tozavova banda se zmocní Reiko i Yasutaky. Goro vážně onemocní. Naštěstí ho najde a opatruje dívka jménem Kyoko, která je sama smrtelně nemocná. Goro se uzdraví. Dívka však umírá. Zanechá dopis, v němž žádá bratra Shinra, aby splnil její poslední přání a dovezl Gora do Tokia. Ano, rozumím. Pane Kuroki. Ano? Zítra odjíždíme do Tokia. Do Tokia? Pan Tozawa nám dal pokyn, abychom nechali pátrání ve zdejší oblasti ve vašich rukou a vrátili se do Tokia. Jak si přejete? Je ovšem možné, že ten pes tudy už prošel. Pane Tanumo? Okamžik. Ti dva tu zůstanou? Vezmem je sebou. Nějak to s nimi sfouknem. Šéf myslí, že budou užiteční. Ale co ten inspektor? Není to příliš riskantní? Neboj se, myslel jsem na to. Šéfe. Co je? Rád bych jel zítra do Tokia s nákladem. Do Tokia? Proč? Jde o záležitost mé zemřelé sestry. Chápu. Chtěl bych ti vyslovit hlubokou soustrast. Děkuju vám. Do Tokia posílám Yamadu. Pojedeš jako závozník, chceš? Jistě. Není děkuju. Zač. Tak co? Toho psa jste nechytil, vidíte? Přišel jste o 500 000 jenom.
Ale ještě máte možnost. Když ho náhodou uvidíte na cestě do Tokia, nezapomeňte na mě. Stříčku, co myslíte, bude tam Goro? Ano, určitě. Ten bude panečku koukat. Chce do Tokia. Když půjdeme podél moře, tak ho potkáme. Nemůžeme se minout. Stříčku, utečte! Rychle! Počkej. Co si přejete? Dávej pozor, dnes nepovezeš jenom naše zboží jako obyčejně, ale ještě něco důležitějšího, na čem záleží. Pořádně to hlídej. Co je to? To sám nevím. Pan Tanuma tě bude čekat u motelu Kanehači. Přihlásíš se mu a budeš se přesně řídit jeho pokyny až do Tokia. Rozuměl jsi dobře? Kanehači? Kanehači. Je to jasný. Určitě? Ano. Tak jeď, šťastnou cestu. Odvezu Gora do Tokia. Můžeš se spolehnout. Splním tvé přání. Naschledanou. Někteří lidé mají štěstí a jiní jenom samou smůlu. Proč to taky? Zachránila ti život. Ale neboj se. Bude tě chránit i dál. Hej, Shinro, pospěš si! Goro, půjdem? Shinro! Co je to za psa? Psst. Poslyš, není to ten... Jo, uhodl jsi. Nejlépe se jmenuje Goro. Tak tohle je Goro. Mám moment. A kam ho vedeš? Odvezu ho do Tokia. Nikdy jim ho nedám. Byla to poslední prosba mé sestry. Počkej! Neblázni, to bude průšvih. Poslouchej. Našla ho, když byl polomrtvý. Starala se o něho. Jako by to bylo její dítě. Věděla asi, že sama brzy umře. Rozumíš? Proto si přála, aby pes žil. Tak jsem si řekl, že jí to přání splním. A to udělám. No, jak myslíš? Tak, Goro, ahoj. Pěkně tě vítám. Děkuju.
Pan Yasutaka telefonoval, že viděl tu dívku a že ji sleduje. Určitě je někde na blízku. Ano, slyším. Yasutaka tu není. Co si přejete? Mluvte hlasitěji. Chcete nechat vzkaz? No? Děkuji. Halo? Halo? Cože? Že Kitamoriová byla unesena? Kdo jste? U telefonu Nishihara. Nishihara? Odkud voláte? Ve hře je dopravní firma Kuroki. Řekněte, že Gora přivedl. To je všechno. Halo? Halo? To byl ten zločinec? Náčelníku, požádejte o spolupráci sousední stanice. Dobře. Víte něco o firmě Kuroki? Ano. Věnuje se dopravě. Většinou dopravuje mořské produkty. Zajedu tam. Zavolejte policejní vůz a několik mužů. Prosím. Co je s tebou, Goro? Tokio je daleko. Seď klidně, co pak to nevydržíš. To je zvláštní. Jakoby něco větřil. Goro! Goro! Zastavuješ? Je to špatný. Mám se tu potkat s jednou partou u motelu. Cože? Co teď? Ale já se nikam schovat nemůžu. Když Gora najdou, tak ho zabijou. Risknu to. Nesmí poznat, že Goro je s námi ve voze. Hm? Jo. Víš co? Já tady zůstanu a ty to zatím vyjednej. Přece nemůže napadnout, že Goro jede s nimi ve stejném nákladě. Dobrý. Jdeme na to. Yamada od firmy Kuroki. Vezmete nás na dálnici Rikuzena, no? Jak to? Po dálnici Tohoku je to kratší. Neslyšel jsi? Ano, ale... Do Tokia non-stop. Jasné. Ano, pane. Okamžik. Svezu se radši s vámi. Ale vedle mě sedí závozník. Nebojte se, pojedu vzadu. Ale pane Tanumo, to přece... Hned jsem zpátky. Murai, pojedeš před námi. Když se ti něco nebude zdát, zatrup, rozumíš? Thank you.
Asi mu nejsme sympatický. To se mi nezdá. Goro poznal, že Rejko je blízko. Byl zmaten. Vždyť jeho čich ho nikdy nesklamal. Řidičský průkaz a nákladní listy, prosím. Jsem Shinro Katase. Děkuju. Kam jedete? Běžná služební jízda do Tokia. Vaše firma je v Ishinomaki a naloženy jsou morské produkty. Souhlasí? Ano. Rád bych se podíval, ano? Pořádku, jeďte. Něco se vám nezdá? Hledáme uprchlého zločince. Nedělejte hlouposti. Kam nás chcete odvést? Víte to? Do Tokia. Na čí rozkaz? Nechte si své otázky. Goro vám uteká. Co vás napadá? My ho dostaneme. Nikdo ho nedostane. Ví jak na vás. Když máme tu holku, psa chytneme. Ať je sebechytřejší, je to jen pitomý zvíře. Cože? Kamion firmy Kuroki projel před čtvrt hodinou po silnici číslo 6? Tak poslyšte, zřiďte na ní několik kontrolních bodů. Okamžitě tam jedu. Na šestku. Provedu.
Co se děje? Je tady ve voze pes? Co? Ne, vozíme ryby, ne psy. Podíváme se. Goro. Pust ho, ať uteče! Utíkej! Goro, uteč! Goro! Rejko, nevolej ho. Nesmí se vrátit. Nebo ho zastřelí. Goro! Nevracej se! Goro! Goro! Goro, no tak! Goro! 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 Goro, zabije tě! Utíkej! Rychle! Rychle! Utíkej! Utíkej! Goro! Pane Tanumo! To je Goro! Za ním! Mado, co je ti? Bolí to? Je to jen škrábnutí. Ale co Goro? Utekl? Utekl. Utekl jim. Nedostali ho? Ne. Senzace, to je borec. Au, neutahuj to tolik. Goro si byl jist, že hlas, který uslyšel, patřil Rejko. Chybělo opravdu málo a byl by jí spatřil. Současně si však vzpomněl, jak se už jednou ocitl v nebezpečí života. Znovu ho zahnali výstřely a pach kouře. Proto pokračoval ve své cestě do Tokia. Pošlete i hned sanitku na silnici číslo 6. Zločinci prchají v autě po dálnici Rikuzen. Zablokujte cestu, zesilte hlídky. Provedu. Co teď, inspektore? Co teď? Nejdůležitější ze všeho je chytit Gora. Tady jsme v Hitači. Tokio už je blízko, máme naději. Gora přivedl instinkt z ostrova Hokkaido hodně daleko. Byl až tady. Teď ovšem nevíme, kterou cestu si vybere dál. Bude přesně sledovat pobřeží, nebo půjde nějakou oklikou. Závisí na jeho orientačním smyslu, jestli půjde přímo do Tokia. Chiba, Kashima, Omiya, to je jeho trasa. Najít ho nebude snadné. 100 čtverečních kilometrů. Rejko, Goro je na cestě domů. Už je blízko. Jsme tu zbyteční. Nejlíp bude, když na něho počkáš doma. Pane inspektore, už bych ho chtěla zase vidět. Rejko, tady opravdu nemá cenu čekat. Pochop to. A ještě něco. Pomysli, jak bude Gorovi, až se vrátí a nenajde tě doma.
Takhle to bude pro něho lepší. Myslím, že bys na něho měla počkat v Tokiu. Poslechni. Kavano. Ano? Odvez jí teď do Tokia. Provedu. Co vy, inspektore? Podle rozkazu se máte vrátit. Už jsem to slyšel. Prosím vás, vraťte se. Snažně vás prosím. Inspektore, je to šéfův rozkaz. Práce to zavi? Nevím. Když neposlechnete. Budu propuštěn? Ano. Tak dobře. Pojedu na Hokkaido a vrátím se. A ještě něco. Nishihara volal policejní stanici v Ishinomaki. Řekl, že jde na jih za Gorema. Taky se zmínil o firmě Kuroki. Nishihara? Myslíte, že bych měl vyšetřování zastavit? To bych doporučoval. Nerozumím tomu. Víte přece dobře, že Nishihara Nagayamu nezabil. Nishihara chtěl dostat od Nagayamy jenom důkaz o své nevině. Nagayama ukryl důkaz v Gorově obojku. Ovšem, když Nishihara Nagayamu našel, ten už byl mrtev. Kdo ho zabil? Muž jménem Tanuma. Máte důkazy, že to byl on, kdo spáchal vraždu? Také on pronásleduje Gora. Chce získat Goru v obojek a likvidovat důkazy. Tím se usvědčil. Yasutako, chcete přece odhalit Nagayamova vraha. Nebylo tedy vaší povinností zatknout Nishiharu? Zpočátku jsem to považoval za svou povinnost. Ovšem, během vyšetřování se celý případ rozvinul nečekaným směrem. Dovolte, abych mohl pokračovat. Dal jsem vám příkaz k začení Nishihary. Nic jiného jsem od vás nežádal. Náčelníku. Zapomněl jste, že jste nechal Nishiharu uprchnout, když jste ho zatkl v Aomori. Už padl návrh, abyste byl postaven před zvláštní komisi. Vzhledem k tomu, že jste nadějný kriminalista, jsem návrh zamítl. Nestačí vám to? Chcete si pokazit slibnou kariéru? Kdo na vás vyvíjí nátlak? Co si dovolujete? V každém případě si přeji, abyste se přestal tímto případem zabývat. To je můj poslední rozkaz. Rozumíte? Cesta kolem mořského pobřeží byla obtížná. Avšak na této trase vytrval, protože jeho instinkt mu potvrzoval, že je to cesta domů. Začal však pociťovat nedostatek vody i potravy.
už zcela vyčerpán. Chtěl za každou cenu doběhnout do Tokia a znovu spatřit svou milovanou Reiko. Ať se snažil sebe víc, neměl sílu, aby se z jámy vyhrabal. Jsem zase doma. Tatínku, dělala jsem, co jsem jen mohla. Abych Kora zase našla. Ale věřím, že se Goro určitě do Tokia vrátí. Vovčiko, co pak tě tak rozčililo? Musela si pustit velkou rybu? Velkou rybu by stejně nikdy nemohla chytit. Na to si moc malička. No tak, Čiko, co to vyvádíš? Ty tě to síť. Jdi pryč. Jsi zlej pejsek. Mizni. Nečekal jsem, že vás uvidím v Tokiu. Co tady děláte? Jsem tady, abych zatkl Nishiharu. To jste už přece udělal. Vždyť se vám ho podařilo zatknout na Hokkaidu. Sliboval jsem si od vás mnohem víc. Výsledky vaší práce mě zklamaly. Jak to, že jste mu dovolil, aby se dostal tak daleko? Teď už ho nezatknete. O tom nepochybujte. Nejen Nishiharu, ale také vraha, který zavraždil Nagayamu. To jste jel až sem, abyste mi tohle řekl. Ano. Možná, že se ještě uvidíme. Co budete dělat, když budete propuštěn? Pane Tozawa, ještě propuštěn nejsem. Oh. Naschledanou. Oh.
A, tady máš rádlo. No pojď, pojď sem. No. To jsem rád, Goro, že ti už chutná. Čiko štěkala, jako kdyby se zbláznila. Nedala mi pokoj, až jsem za ní šel a našel jsem tě v té díře. Čiko to div neodstonala. Jindy je veselá až moc. Teď s ní nebyla řeči, když jsem jí huboval. Čiko se do tebe zkrátka zamilovala. Čiko je Fenka asi 3 roky stará. Ke Gorovi věrně přilnula a Goro měl rovněž rád její společnost. Před Gorem stále byla cesta, kterou chtěl dokončit. Cesta domů, do Tokia. Cítil, že nesmí opustit svou paní, která na něho určitě čeká. Goro vstupuje do oblasti poloostrova Boso, kde na něho čeká Tanuma se svou bandou.